Život je jako sen, říká nějaké naše staré moudro. Ta snová povaha světa, ta už je známá tisíce let. Lidé k tomu docházejí postupně díky meditacím, protože naše vědomí najednou projeví skutečnost taková, jaká je. A my se můžeme dozvědět, jaký je opravdu svět. Že je to snové, by bylo celkem jedno, kdybychom to nebrali vážně jako skutečné. Tenhle ten svět bereme jako kdyby byl skutečný a všechno v něm bereme skutečně. A přitom naše vědomí má tendenci se neustále probouzet. Probouzíme se z jednoho z toho stavu do druhého. Dokonce ani smrt není smrtí jako nějakým ukončením, ale prostě jenom probuzením se zase do nového stavu. A sami dobře víte, že když sníte, tak ty sny můžou být velice pravdivé nebo velice skutečné. A díky tomu, že jsou skutečné, tak byste jako po probuzení si měli říct, že to byla pravda. Jo? Soused vás ze snu vykrade, ukradne vám auto, ještě vás mlátí. Co uděláte, až se probudíte? No, okamžitě zvednete telefon a budete volat policajty, že vás soused zmlátil a všechno vám ukrad. Je to absurdní, protože víme, že to byl jenom sen. My si uvědomujeme, že prostě se nám to jenom zdálo a můžeme ten sen hned opustit. A tím, že ho opustíme, tak pro nás přestal mít hodnotu a navždycky ten problém zmizí. Když to tenhle ten náš svět, ve kterém teď jsme, nebo který prožíváme jako ve stavu bdělém, tak i když má stejnou podstatu, i když je založený zase jenom na nějakých myšlenkách a objektech, které existují zase jenom v našem vědomí, tak ho bereme tak vážně, že nejsme schopni ho nějak jako opustit. Nejsme schopni opustit prostě, co se děje. V nás se odehrávají nějaké procesy, myšlenkové konstrukce, neuvěřitelně složité psychologické struktury se vytvářejí a na základě těch struktur jako se tady odehrávají různá dramata našeho života a přitom všechno to je zase založené jenom na snech. Snech, které se odehrávají v naší hlavě. Snech, které se promítají do této vnější reality. Až skončí tenhle ten život, tak budeme v jiném světě, v jiné realitě. Protože se probudíme do jiné reality. A zase ji budeme brát vážně. Každou tu realitu můžeme neustále zkoumat dokola. Můžeme se domnívat a představovat si a přicházet na různé věci, jak ta realita funguje a co v ní všechno je. Ale jednoho dne zjistíme, že se zase probudíme do jiného stavu, do jiné reality a tam ta realita byla jenom snem a už zase nemá žádnou hodnotu. Všemu dáváme neuvěřitelnou hodnotu, ačkoliv jsou to prostě jenom sny, které se okolo nás odehrávají. Místo, aby jsme žili pohodový život, aby jsme se snažili být radostní, aby jsme si nedělali starosti, tak s každým novým dějem, s každou novou událostí neustále nám přibývají vrásky a snažíme se přijít na to, jak se vyhnout nepříjemnostem a předvídat do budoucna a přicházet na nové věci a vytvářet nové konstrukce. Přitom je to jenom sen. Nic než sen, který jednoho dne zmizí, bude zbytečný se jim zabývat a budeme žít zase jiný sen, který když pochopíme, že je sen, tak jsme z něho vysvobození.